To je asi na nějakou tu velkou, ne? Ty tuhle třeba. To nechce si chci trola. Asi ne. Nikdo nechce trola. Jo, dva lidi. Možná měl hnedka udělat, no. Tak teďka kam půjdu? Jako tady bych chtěl ideálně, no, být. To je moje nejoblíbenější báze tohle. Já jsem se trošku zpomalil, no, ale nevadí. Jsem nezahrál úplně nejlíp, no, tak jsem si nastavil kameru na začátku. Jak se jmenuje? Já jsem to mám prodal, co debil. Já jsem myslel, že ačkem je upgrade, a on to na stejném tlačítku. Ježiši Maria, jsem to udělal. Our allies town needs help. It's clobbering time. It's clobbering time. Jo, postavím, nice. Tak to napsal jako do chatu, no, že to vidí všichni. Ale nevadí. To nevadí, ne, že to vidí všichni a co? Se přijde jako nějaký randomně ze flamy, že jsem polský key, že whatever. Ani nevím, kde vzal ten stream to byl, než předtím ten týpek. Ani nevím, kde vzal ten Twitch můj, ten týpek, co mi tady začal flamit. Ten polský key jde. Že ty jsi už umřel kejboják. Jak jsi to udělal? Ne, už styl ne, už se nachvíděli. Co jako nachvíděli, jo? Nebo? Proč ty jsi byl zvlášť s někým? Ta osudová chyba celá, no. Byl jako s někým bázli, jo. Nedělal. Pro zachování mentálního zdraví. Posral, no. To asi jako s někým do báze, to teda bych jako neriskoval úplně, no. Bych teda neriskoval. Helejmo, co je? To je týpek. Jenom si nepamatuju. Ty nevíš, kde byl z toho bázy. A nejde to třeba ten druhý mrtvej?
A není to náhodou ten druhý mrtvej? Good troll, a troll není good, jenom ten špatný. Ty jsi byl v nějakém tranzu, jo? Že nevíš, co se kolem tebe, že nevíš, co se tam vlastně dělo, kdo tam byl. To nějak nevnímal, jo? Your building is complete. No, not like that. Let me do it. Ještě secret labora tady potřebuju. Hraješ? OK. Je přijde divný, že nevíš, kdo tady vás je, ale... Dobře. Radši to držet nebudu, máš pravdu. Ten don špagety nemáš ani max básku, jo? Ta se hraje poprvý. Upgrade finished. Your building is complete. Jo, pěkný produku, teď si šetřím na Ultra Ionic Collector, nebo jak se jmenuje. Za 260. Dělej. Tak, nice. Our allies town needs help. More lumber is... Teďka možná už rovno šetřím na Mega Gold Mine. Asi jo. Rovnou našetřím na ten. Dobrý, tohle ještě neproběje. To on je takhle slabý, jo. Lol. To je pěkně slabý teda. Jsem tomu, že já už můžu mít ultra dimensional taverku. No, se trolé je to těžký, no, prostě. Musíš to zahrát správně, jo. Your building is complete. Our sacred grove is being desecrated. Já mě zabiju, jo. Já tady postavím tohle s tou už. Rovnou. Nic. On chtěl spoutat na místě, ale nějak se to nepovařilo. Asi že tím už rovnou na těch milion, bludičku za milion. Je dead, no, tak dobrý, no. Really? Tady každý říká N-wordy tady v té hře. Dobrý, ještě znova. Let's leave the game. Už. A, buklo jste to, no.
you have a strategy? That's not in the blueprints. You want me to do what? How did that get approved? Elf, I thought of something. Asi jsme dohráli, no. Say hello to my little what? An elf would have thought of something better. That's not in the blueprints. How did that improve? Yes, yes, I'm already on it. Yes, yes, I'm already on it. How did that get approved? An elf would have thought of something better. You want me to do what? That's not in the blueprints. How did that get approved? That's not in the blueprints. An elf would have thought of something better. Yes, yes, I'm already on it. Tak mi něco, jsme dohráli.